Lanchamer in Vale! Prebáči, no, ja som sa takhle rozbrečel, no. Tuhle pističku som složil po máte. No, ale kam mám ten prvnik večer? Víš co, tohle je den, kdy se sejde, mi kres tohle ty, vole, že se to moc líbí. Máte to prebáči, no, ale... Kamal, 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 Čavalero malé, chci připít na ty, co s náma nejsou na tohle ten den. Pre Savore, co nás opustili, tak doufám, že na nás koukají se zbaví stejně s náma. Ula Čajo, Rakela, Laurička, ke. Bach, sa, Cimben, Love, Šukáre, Čas, u Šukáči vypět. Vidělo se. Tak na zdraví, a to přeju i Steve'ovi. Jo, na Steve'a, všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí. To ne. Já bych tam neviděl. Já bych tam neviděl. Tak veliké schátky by mám kebáči na čále. Koďa, šukáde, tak jak to má být. Nápeste, kero, proč ty vole? Krásu to bylo, jsi. A co ti tady mám kebáči? Máme, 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 Mám tu lásku,
kako